Já vám přeji krásný poslech a hezké dopoledne, milí posluchači dvojky. My teď zažíváme společně takovou malou časovou smyčku, protože je pondělí 18. října roku 2021 a přesto já se svým hostem mám právě 8 hodin a 23 minut a vy máte krátce po 11. Jak je to možné? No, z organizačních důvodů jsme si s Veronikou Kekubařovou trochu přistali, natočili jsme pro vás rozhovor a vy ho právě teď posloucháte. Ale ani já, ani vy nevíte, jak to dopadne, protože v každém případě obě strany začínáme. Tak s Veronikou Kekubařovou na dvojce. A rozhodně nehodlám předstírat, že se známe jen tak okrajově a malinko a moc jsme se nepotkali. My se vlastně na plátně nebo televizi potkáváme relativně často na tu naší branži početnou a to ještě ve velmi blízkých vazbách. Takže ta blízká vazba nám na blízké setkání prostě musí zůstat. To je, doufám, pochopitelné. Veronko, hezké ráno. Ráno, dopoledne, dobrý den. To snad ještě ani není dopoledne. No teď, no nevím, no. Je to půlka dne, každopádně. V každém případě. Přemýšlela jsem, čím začneme. Určitě bychom si mohli povídat o hvězdách nad hlavou a určitě by to nikomu nepřipadalo zvláštní. Určitě bychom mohli začít Stardance, ke kterému se dostaneme a taky by to všichni vnímali přirozeně. Ale já jsem našla téma, které mi přišlo jako nejvtipnější pro začátek. Rozhodně v kombinaci, která tu teď je. A to je film Jedině Tereza. To je krásný. Nepřehledla jsem v Jedině, Verunko, krásné fotografie tvoje a tak jsem nějakou pocit, že z toho tak svítíš, je takový tvůj jako asi vlastně velký film a počin, ne? Taková opravdu jako takzvaně hauptka ve filmu nejvíc? No, jakože hodně o tobě? Je to tak. Je to určitě asi jedna ze dvou mých hlavních rolí ve filmu, jako je to tak. A nejst to jméno, ty hlavní postavy, ještě když je to v tom názvu toho filmu, je taková pro mě zvláštní zodpovědnost. No, to mám na mysli, no. Že opravdu už všichni víme, tak to je ona a o tý to bude a na tu se jdem podívat. No. Jaká to byla práce? Já jsem, přiznám, nestihla jsem vidět film vzhledem k vytížení, které teď mám, ale přijde to. No, já jsem byla za tu nabídku strašně ráda, protože člověk nedostává nabídku na takovou velkou roli každý den a navíc přišla v době koronaviru. A vlastně to teda přišla v době, kdy to ještě nebylo tak špatný, ale natáčelo se v době, kdy to opravdu bylo úplně nejhorší tady. Vlastně kolem těch Vánoc, před Vánocema a po Vánocích, kdy byly ty nejhorší čísla, nejtěžší průběhy, plný nemocnice, všechno zavřený. Takže to byla opravdu taková i jako tvůrčí a pracovní vzpruha v té době nějakého temna zvenku. A byla jsem za to moc vděčná. Proběhlo tam spoustu krásných setkání s báječnýma lidma, s Igorem Orozovičem, s kterým jsem si přála vlastně se nějak potkat pracovně. Ačkoliv jsme stejně starý, tak jsme se míjeli v divadlech i před kamerou. Vždycky tak jako s oblibou říkám, že jsem ho znala jenom jak chodil s mýma různýma kamarádkama z nějakých. A konečně ve filmu konečně. Chodil s tebou, chodí tam s tebou. Chodil se mnou, ale ten film začíná vlastně krizí, nebo respektive s téměř rozchodem, takže takhle jsme to odpálili a pak se snažíme vlastně najít tu cestu k sobě nějak zpátky. A to bylo moc fajn. Potkala jsem na jeden den paní Janžurovou, což jsem si taky strašně přála se s ní někdy pracovně potkat, tak jsem to spočítala, jsme spolu před kamerou asi 2,5 vteřiny, ale stálo to za to. Já se jí na ty 2,5 vteřiny zeptám, protože také si jí chystáme pozvat, respektive už jí máme pozvanou. Ale pokud jsem si zjistila něco o tom filmu, tak pokud vím, tak je to poskládáno jakoby z různých vlastně scén známých romantických filmů. Které takové úplně nejčastější tam jsou třeba, nebo nejznámější, jen tak namátku, kdo neviděl. Na co se může namátkou, těšit? No ono tam není úplně jako těch scén jako takových, tam není mnoho, ale je tam spoustu odkazů taky nebo na tak takový, to myslím, ano. Různý, ale je tam i pár takových opravdu, který se snaží vlastně téměř skopírovat ten film, napodobit ho. Tak je to třeba Láska nebeská a slavná scéna s cedulema před dveřma, tak tu jsme si prožili s Igorem, měla jsem to štěstí, že jsem si mohla vyzkoušet repliku, ne originál, ale repliku šatu Libušky Šafránkové z Popelky, tak k tomu jsem měla velký respekt, velkou úctu. Strašně jsem si přála, aby to nikoho neurazilo, aby to bylo udělané s úctou, protože to je prostě můj obrovský vzor, paní Šafránková. No a další, ale ty už bych možná nerada prozrazovala, aby si je divák ochutnal sám. Ne, to je úplně samozřejmě. tak Jedině Tereza, je to stále v kinech, můžeme vyrazit. Je to stále v kinech, ale musím teda trošku asi apelovat, pospěšte, co tak jako sleduju. My jsme měli to
štěstí v neštěstí, já jsem velký milovník přírody, takže fandím procházkám v přírodě a výletům, ale zároveň jako filmař vím, že když je první víkend takzvaně v kinech film a je venku hezky, tak prostě do kina se moc nechodí. A vím, že první víkend náš, co ten film byl v kinech, tak opravdu bylo extrémně krásný počasí, potom relativně studeným srpnu a studeným září. A od té doby jeden krásný víkend za druhým, takže vím, že i tohle to ovlivňuje určitě tu návštěvnost a už to tak jako pomalu klesá a trošku, ještě jsem ho viděla v žebříčcích, že tam ještě je, takže někdo mi posílal fotku z kina, takže ještě je v kinech, ale pospěšte si, kdo chce plátno vidět. Tak je to stále relativní, věď, jako co je dobře a co není. Přesně. Vždycky dobře počasí a pro filmaře až tak ne. Takhle v každém případě vlastně to není relativní, je určitě dobře, že je dneska na dvojce Veronika Kekubařová. Veronko, nám se teď vlastně ke Stardance, protože na to určitě posluchači čekají, jako královna tanečního parketu ve studiu v době, kdy začalo Stardance, to v celku by bylo trestné se k tomu nedostat. A mně se to od té Terezy, jedině Terezy toho filmu krásně navazuje, protože i tam, zase tam, byl s tebou Matouš Ruml. A byl s tebou i ve Stardance. Takové to pojítko je to vlastně pro mě docela přirozené. Jak jsi prožívala tuhle sobotu předevčírem? No, ještě k tomu Matoušovi, já jsem strašně ráda, že my se opravdu v tom životě prolínáme a potkáváme už od školy. My jsme se prostě spolu dostali do jednoho ročníku na konzervatoř. Tam jsme se spřátelili, potom, nemůžu říct úplně, že jsem je dohodila k sobě s jeho ženou Tereskou, ale trošku jsem tomu jako dopomohla, tak v tom příběhu jsem zahrála určitě úplně miniaturní roli. A od té doby jsme vlastně provázaný téměř jako bratr a sestra. Fakt jsme, je to můj takový osobní brácha, ale i profesní. Byli jsme spolu v prvním angažmá v Boleslavi a když jsme právě oba si poslali ikonku na mobilu SMS-kou s tancující postavičkou, jakože teda ty budeš taky ve Stardance, ty budeš taky ve Stardance, tak jsme se fakt jako bavili a byli jsme vděční za to, že další taková jako významná etapa toho života nás takhle prolíná zase. No a koukala jsem, že Matouš byl na přenosu. Mě bylo strašně líto, že jsem nemohla bejt. Já jsem fakt z toho byla vlastně strašně smutná. Já jsem u toho strašně chtěla bejt. Hrozně jsem si to přála zažít zvenku a být u té nový řady. A byla jsem na zájezdě v Karlových Varech s Davidským divadlem, prostě na nějakým už dlouho odkládaným zájezdě, který prostě koronavir odsunul sem a už s tím nešlo nic dělat logicky. Takže jsem to sledovala v šatně mezi výstupama nebo v pauze. A prožívala jsem vlastně takovou zvláštní euforii a zároveň nostalgii obrovskou. K tomu vrátím jenom, jak jste, úplně mi odskočila myšlenka, jak tě vidím v té šatně. Viděla jsem to na Instagramu, opravdu tě vidím ano, v té šatně. Jo. Nestalo se ti, no teď se to nestalo, to bys nám řekla, ale nestalo se ti někdy, že jsi kvůli něčemu, co si takhle bedlivě sledovala a byla, řekněme, ve srdcem a myšlenkama jinde, třeba skoro nebo úplně prošvihla výstup? No, já to totiž strašně nerada dělám tohle, odbíhat těma myšlenkama v průběhu toho představení jinam, jak k mobilu vůbec, jako tak ke knížkám. Já třeba neumím číst během představení, i když mám půlhodinovou pauzu, tak prostě jsem tak nastavená v těch myšlenkách, naladěná na to představení, že se neumím odpojit. Ale stane se to snadno, ne teda knížkou nebo mobilem, ale třeba rozhovorem nějakým hlubším s kamarádkou, že jo. A stalo se mi všetně, že jsem se takhle zakecala, tuším, že s Klárou Milíškovou a prošvihla jsem výstup, respektive na mě čekali, protože jsem prostě musela přijít. Čekal na mě Ivan Trojan s Lenkou Krobotovou v jejich dialogu v Rackovi, kdy já mám jim vpadnout do dialogu a přerušit jim ho. Ještě Čechov do toho. Čechov, takže tam se blbě improvizuje, že jo, nějak jako současně. Takže to je prostě strašný moment, jako slyšíte to ticho na tom jevišti z toho odposlechu, teď běžíte po těch schodech, úplně se vám odkrví nohy, tou nervozitou, že víte, že jdete špatně, teď je ještě ta vteřina před těma dveřma, kdy tam mám vtrhnout, jestli jsem jenom špatně neslyšela, abych zase nevtrhla brzo, tak jsem tam vtrhla a teď jenom ty pohledy těch kolegů, který mě chtějí zabít, zároveň vědí, že se musí nějak pokračovat dál a já jsem tušila, že přijde ještě nějaký jako vyplísnění posléze. A přišlo malinký. Malinký přišlo, samozřejmě někde zbyla, jako co to bylo. My jsme nevěděli, co máme hrát, to bylo strašně dlouho. Ten jevištní čas prostě bez textu plyne strašně pomalu, že jo? Prostě když se neděje to, co se má dít. Tak jsem se strašně omlouvala a musím říct, že už snad ten výstup v životě neprošvihnu, protože jsem se fakt styděla. Podívej se, tohle je přesně ta věc, která se naopak pak hodí takhle do rozhlasu a na besedy a je naprosto žádaná kýžená. Myslím, že to všechny posluchače velmi baví. Méně ty, kteří čekají na jevišti a méně herečku, které se to stane. No ale to jsem tak vsunula jenom skrze to Stardance. Tak věřím, že jsi to prostě všechno prožívala naplno a fandíš a přijdeš se na nás
podívat. Jo, přijdu, vypadá to, že třetí přenos bych mohla stihnout. Já to hned v diáři jsem si koukala na všechny soboty, jak to vypadá s mým hraním, kdybych mohla přijít, protože je to pro mě, byla to pro mě srdcovka ještě, než jsem tam byla jako účinkující, a je to pro mě srdcovka ještě o to větší po tom, co jsem to celý zažila. Veronika Kekubařová, královna tanečního parketu, zatím ještě stále, až do prosince, pak přijde předat korunku někomu, je naším hostem a já jsem slíbila, že u toho tance zůstanu. Vy jste s Dominikem něco připravili, klip taneční, říkám to dobře, jo, že stále tak... takhle blízko to je, to králování. Je to tak, bylo to pro nás opravdu, tady se to hodí říct, a je to tak blízký setkání prostě v tom Stardance. Já na tohle věřím a přeju si to, a ten život mi to naštěstí posílá, že i při té práci člověk potkává ty blízké duše. A Dominik je jedna z nich, jak jako lidsky, ale prostě profesně, on je opravdu výjimečný tanečník s obrovskou taneční uměleckou duší. Přáli jsme si spolu něco natočit, já jsem měla ještě trochu nějakou jinou představu, ale tohle byl vlastně jeho projekt, jeho přání, a já jsem byla jenom strašně vděčná, že mě k tomu přizval, že mě jako přizval prostě k celému tomu projektu. A měla jsem tím pádem šanci se s ním vídat, mít zadarmo lekce, protože normálně já k němu chodím dál jako platící klientka. Vážně chodí? Ty jsi platící klientka Dominika. Královna tanečního parketu si platí k svého krále. Ano. Je to tak, protože jako on právě se dlouho vzpíral, že ne, a já jsem říkala, ne, prostě to je regulérní tvoje práce, prostě jasně, pak si můžu mít pokecat, ale prostě nějakou hodinu jako prostě zase já chci kvalitní výuku prostě, takže jsme měli, ne, že bych k němu chodila úplně jak pravidelně, ten koronavirus to taky dost zatíp, všechny tyhle aktivity, ale pár lekcí s ním prostě regulérních nějaký latiny jsem měla. Standard on nechce učit, ten bych já taky se moc ráda dál učila, ale to on nějak nerad učí, takže aspoň tu latinu. A tu latinu jste využili i v tom klipu? To bylo to něco z toho, nebo tam to bylo jiné? Ten klip, a to mě taky těší, to zase Dominik normálně moc neučí, je vlastně svým způsobem moderní nebo scénický tanec. To je něco, co nás tak protíná, v čem jsme se i v tom Stardance vlastně nějak tak jako nejblíž, nejvíc zblížili. A no, takže to, není to na podpacích, je to na boso zase s vlajícíma vlasama, tak jak to mám ráda. A co mě teda hodně zaujalo je, že ty jsi, tak nevím, jestli k tomu Dominikovi nebo ještě jinam, chodila se svým mužem Pavlem, režisérem Pavlem Kekem, tak to bylo k tomu Dominikovi, nebo kam si ho zlanařila? Ano, zlanařila jsem ho vlastně v zápětí těsně po Stardance na kurzy Dominika a Evy, který spolu mají pro páry, a abychom spolu pokračovali, nebo on byl tak hodnej, že vstoupil do té mý vášně, kterou jsem prostě potom Stardance pro ten tanec dostala. A aby si to ochutnal, tak do toho šel. A mám vlastně krásný zážitek, protože Pavel je velký sporták, bývalý hokejista, hraje tenis, volejbal. Strašný sporták, furt mě nutí dělat nějaký sporty, právě nějak se hýbat. A já zase úplně k tomu nějakému silovému nemám tak blízko. Mě ten tanec právě, jak se to pojí i s tím vyjádřením nějakým a emocema, tak je mi bližší. A on byl tak hodný, že do toho se mnou šel, a po nějakém valčíku kruhovým, kdy jsme se fakt točili prostě, nevím, jako 3 minuty v kole, úplně vyčerpaný, vyřízený, rudej, říká, Diogo, to je fakt náročný ten tanec. Což mě strašně potěšilo, že mi tím tak jako vzdal hold, že vlastně jako uznal, že to taky není jenom sranda, jenom tváření se. To, že to vypadá lehce, neznamená, že to pro tu fyzičku je tak lehký. A poslední, to je recept na dobrý vztah, na dobré manželství, ne? Tohle to prolínání věcí. Jo, určitě. Musela se přesvědčovat, nebo i on to tak cítí a říkal, jo, zkusím do toho jít, nebo byla nějaká jako další diskuze? Já obecně nemám moc ráda přesvědčování, protože lidí k čemukoliv, protože si myslím, že prostě každý má tu cestu svojí, a že jakmile někoho přesvědčíte a udělá to rozhodnutí kvůli vám, tak ho neudělal kvůli sobě. A to je prostě ne úplně, myslím, nastoupení na dlouhou trasu potom. Takže že to má krátkého trvání. Takže jsem to tak jako nechávala bejt, ale byla jsem opravdu upřímně ráda a dostal prostě strašně moc bodů ode mě vnitřně, a byla jsem za to vděčná. Myslím, že nám to tak jako pomohlo potom, taky po tom odloučení, po tom Stardance, který tak nějak logicky bylo časovým, že jsme se k sobě mohli navracet a že byl ochotný vstoupit do toho světa, který mě obklopoval, byť nepolíben, vlastně jít z kůží na trh a zažívat to se mnou. To bylo od něj fakt krásný, já si ho moc za to vážím, že byl ochotný do toho jít. A vy jste prý s tím Pavlem jak pak zkoušeli tančit doma v obejváku. A prý se jak stalo něco, že tako nešlo? To se teda stalo. No. A to se jako jak může stát? To se stalo tak, že přišel koronavirus. My jsme odjeli na hory, kde jsme prostě zůstali v izolaci.
A jak jsme se snažili tak samozřejmě tu duši krmit jakýmakoliv aktivitama, tak jsme si vzpomněli na ten tanec a říkám, pojď zatančíme si. Nebo já jsem to dělala, on chodil běhat se psem, já jsem třeba doma si pustila hudbu, jak jsem fakt měla hlad po tom tanci, po tom star dance jsem měla návyk, tak jsem si prostě pustila nějakou abu a trsala jsem, dokud jsem nebyla prostě spocená, jakože tu denní dávku výdeje. No a pak jsme si řekli, pojďme si zatancovat spolu, uděláme si tak jako hezký večer. A vlastně jsme to nedali vůbec dohromady, tu sestavu. On toho věděl víc než já z té rumby, co jsme se učili na tom kurzu. Říkal, no tady jdeš takhle a já, ne, to je divný, počkej to podtočení, počkej. Tak jsem psala Dominikovi, jestli by mi nemohl u něj v obýváku, jestli by ho Eliška nemohla natočit, aby mi natočil, jak vypadá ta sestava. Co jsou Pavlovy kroky, co jsou moje kroky. Když se z toho vlastně stala taková technická záležitost, pak už jsme to vzdali. Ale vlastně právě Pavel říkal, no na to teda, že seš královna, jako opravdu si nic nepamatuješ. A já jsem se styděla, ale říkala jsem, no to je ale právě ono, že jo? To je prostě ten rychlokurs tance, jakože není to dohloubky, abych měla ty základy, abych si to všechno vypěstovala a uložila hluboko. Já jsem uměla ty naše sestavy, ale vlastně takovou směť dohromady toho nějakých už pokročilých kroků, základních kroků, takže sama dohromady nedám vlastně nic. No. Mně přijde hezký, myslím za posluchače, že ukazuješ tu druhou stranu, která není vidět, která třeba následuje potom, ale možná i předtím, a to je poslední vlastně věc k tomu, než ten list otočíme, dvě účastnice letošní řady se tam perou, čí si poradkyně. Opravdu jako došlo k dohadování, čí si poradkyně. Marika, ano. Šoposka ano. A Simona Babčáková se dohodli, že to je moje poradkyně, Veronika je moje poradkyně. Čí si poradkyně, moje poslední otázka ke stávě. Ježiš, tak to je krásný. No takhle, já si holky zklamu, ale jsem poradkyně ještě víc lidí. Jo, takhle. Ne, to si dělám srandu. Ale jako účast, protože mám kamarády, že samozřejmě Dominika a Adriánku Maškovou, s kterou jsme se taky krásně navázali, napojili při naší řadě. Ale z účastnic jako z hereckých řad, tak je to tak. No, Marika byla první, která mi volala vlastně, která se mě ptala na nějaký věci předtím a já jsem jí dala asi hodinovou přednášku, protože jsem zapálený vypravěč o Stardance. A Simona je moje kolegyně, takže to samozřejmě spolu probíráme, když se potkáme v divadle, točili jsme v létě spolu film, kde jsme se o tom strašně moc bavili. Máme na to takový podobný pohled, tak to je teď těžká Sofiina volba teda vybrat a správně odpovědět. Ne, necháme jí vyset ve vzduchu tu otázku, je tu spousta dalších. Já jsem se probírala vším, co si tak dělala, některé věci teprve přijdou třeba do kin nebo do televize nebo tak, ale já ti nevím proč, ani se sama sebe nechci ptát, proč. Jsem si zapsala seriál již v minulosti. Trapný padesátky. Jako to je možná nějaký psychologická odpověď za mě, proč jsem si to vybrala. Možná patrně, protože jsem tam blízko. Já na něj se tě chci zeptat. Tak nějak zaujal, tak na mě vyskočil. Jo, to byla výjimečná věc, kterou režíroval Michal Vajdička, divadelní režisér, a obsadil nás tam do roli matky a dcery s Klárou Melíškovou. V divadle, v Davidském divadle, každý má trošku takovou nějakou přezdívku a nám přezdívají hlava a žačka hlavy. Jo, že Klára je ta hlava, která má ty znalosti a moudrosti, já jsem jí žačka, která tomu tak jako přikivuje. Říká, ano, přesně tak, paní profesorko, je to tak. Takže toho chtěli využít, že máme spolu takovýhle vztah matko-dcerovský. A měla jsem tam vlastně malou roličku, myslím jeden díl nebo dva, kdy jsem tam tak jako přišla a ta moje nezodpovědná máma, moderátorka televizní Počasí, tuším, nebo čeho to byla, tak mi ztratí dítě. Takže já vlastně pobíhám, říkám, mami, co jsi udělala s tím dítětem. No, bylo to moc vtipný, to setkání takhle před kamerou s Klárou. Dala se někdy trapná v životě? Jo, já myslím, že jsem často trapná a hlavně mám pocit, že mám jako strašně divný smysl pro humor. Mě jako baví úplně takové věci, kterým třeba se nikdo jiný nesměje, ale já jsem prostě šťastná. Jaký třeba? Já nevím, no já teda jednak jsem i jako takový ten podlíhač těm odbourávkám na jevišti, jo, mě to prostě baví. Mně to přijde tak vzácný okamžik narušení toho systému, mě to tak dělá dobře, jakože to, co... Rebelství. Maličký. Takový malý rebelství vlastně, ale to, co nejde ovládnout, ne, že já to hrozně nemám ráda, když se to dělá zase záměrně, jakože diváci to mají rádi, ale když se to stane a je to taková ta průzračná chvíle na tom jevišti, kdy se zruší ta stěna a prostě ty lidi vidí, že my jsme taky lidi a že se něco jako stalo, že už z toho není cesta ven, tak já tomu hrozně ráda podléhám. Ne, že bych se v tom nějak koupala, ale když se to stane, tak mi to přijde vlastně vzácný a těším se z toho. Já jsem tam u těch věkových záležitostech mluvila schválně z toho důvodu, že ty jsi někde v rámci svých Kristových let, 33. narozenin, teď jenom připomeň, jak mohl být starý rozhovor, rok, půl rok. Roku, rok, je to roční, takže je to chvilička, tak si vlastně strašně krásně mluvila o tom,
že to je pro tebe zlomový a že si kladeš vlastně nějaké jako otázky, jaký jsi nikdy předtím nekladla. A víc v tom rozhovoru nebylo. A to mě přesně zaujalo. Jako zaskočím tě moc, když se zeptám, jaké otázky si kladeš? No, musím se tam asi trochu vrátit do toho období, protože už si je možná nekladu, ale... To možná si kladeš jiné. Možná si kladu jiné, ale... Jo, pro mě to, já jsem tomu nevěřila, těm křestovým létům, jak se o nich tak mluví, že to je nějaký bilanční období, ale minimálně mi opravdu došlo to, že je ten život už tak nějak na mě. Já jsem měla úplně jako fyzický pocit, že mě pustili nějaký ruce jako dopředu, abych šla sama, abych se rozhodovala sama, abych dala sama na sebe, abych důvěřovala sama sobě, abych důvěřovala svýmu tělu fyzicky doslova, abych si tak jako... Já mám ráda knížku Zázračný úklid Marie Kondo, která mám pocit rozpoutává o úklidu doma fyzickým. Ale mám pocit, že když si člověk tak jako celou absolvuje, vlastně tak, jak ona tam nabízí, tak si člověk začne tak nějak uklízet i v tom životě vevnitř. A i to mě asi vedlo. I ta 33 mě vedla k nějakému velkému vnitřnímu úklidu, vlastně co kolem sebe chci, jako i ty věci v tom bytě, ale i nějak vevnitř, co chci mít a to tam, co tam nechci mít, tak prostě vytřídit a vyhodit. A nebát se je poslat pryč a nelpět na nich. Já poslouchám a vracím se, teda daleko větší časový skok musím udělat ty 33, tak si vlastně uvědomuju, že člověk předtím, než to nemusí být vždycky ve 33, ale plus minus autobus, něco takového děje v nějakém jako té bráně další životní, jak člověk předtím má pocit, že to jako už takhle dělá, že se rozhoduje sám, že je strašně zodpovědný. A pak je hrozně překvapený, že ne, že to teprve musí udělat. Měla jsi to stejně? Jo, člověk určitě. Má dojem, že je už velký, už třeba u těch 18. Přesně, rozhodně, rozhodně. Ale tak jako nekončí to v těch 33, samozřejmě i dál, další věci mi dochází, kde zase ještě víc musím jakoby sama. Ale tam to prostě bylo nějak hmatatelný. I s nějakou jako zdravotní záležitostí vlastně no prostě to pro mě bylo už tak konkrétní, že jsem věděla, že fakt musím sama, že mi došlo, že to tak doteď prostě úplně nebylo, ale je to asi v pořádku, že to člověk tak zjišťuje postupně, protože toho by bylo najednou v tom objemu tolik v těch 18, že by mu z toho mohlo hrábnout, takže je v pořádku, že to je jako postupný nějaký opouštění, ale v těch 33 mi to přišlo takový už nekompromisní, že už mám i takový za sebou jako postrkávání dozad, ale tak jdi, protože mi už držet nebudem. Jo, a já tě můžu ujistit, že to je postupný, ano, že přicházejí různé věci. Mně se moc líbí, jak taky krásně o tom dokážeš mluvit a psát i na jiných místech. Tvůj vztah vlastně k stárnutí. Mně se líbí, k vráskám, mluvíš o tom moc hezky. Možná to potěší naše posluchačky, protože patříš k herečkám, které o tom právě mluví trochu jinak, než no mě jak co, to dává ten show business. Já si uvědomu, že to zní z mých úst, protože zase v porovnání prostě s nějakou 70-letou dámou chápu, že to teď může z mých úst znít tak jako, no počkej holčičku, uvidíš, co bude, jo, že teď to máš plnou pusu řečí a bude to jinak, ale já to tak fakt mám, mně se prostě líbí ženy, který stárnou v souladu s tou svojí duší, prostě, že se nesnaží jako vracet ten čas, protože mi přijde, proč ho vracet, proč něco žehlit, proč něco někde zvětšovat a někde zmenšovat, když je to prostě krásný tak, jak to je. Já prostě se nemůžu ubránit tomu, když vidím ty indiánky někde v těch kmenech, ty ženy vrásčitý prostě, který na ty slavnosti si namalujou prostě ty ozdoby a jsou nádherný tak, jak jsou tím vnitřkem, tou zkušeností, tou moudrostí, kterou mají a kterou můžou nabízet. To mi přijde prostě fakt, ačkoliv to zní asi jako klišé, tak mně to přijde jako ta největší krása. A mám trochu strach, ale vlastně ne, protože je furt dost žen, který to tak nemají, ale že ta krása vnější potom opravdu jako vlastně se s ní snaží člověk dobíhat nějakou tu moudrost a ty zkušenosti, které vevnitř pak nejsou. A to je, já si jenom myslím, že to je strašně vidět. A mně přijde, že to je škoda, že je nejlepší to, co je vidět, to skutečný. Mně se líbí, že z tvých úst to nezní jako kliše. Tak to ráda jsem si to poslechla se svými vráskami. No. Veronika Kekubařová u nás na dvojici. Protože naše v každém případě dopolední povídání s herečkou Veronikou Kekubařovou se blíží ke konci, tak je čas se také podívat teda do budoucna. Ne tak daleko, jak jsme mluvili, těm vráskám, ale do daleko bližší budoucnosti. Ty z toho spoustu udělala, měla jste štěstí na práci, koukala jsem, že tam je spousta věcí, které jsou napsané, že teprve budou ven, tak která tě namátkou napadne na ní vzpomenout, třeba jenom říct.
Teď úplně nejbližší mě čeká, musím odevzdat do pár dní výsledky. Stala jsem se porotkyní Ecofilm Festivalu v Brně, což mě strašně těšilo, protože jsem měla možnost vidět spoustu dokumentárních filmů o ekologii, což bylo strašně pro mě zajímavý. To je téma, který mě vůbec tak nějak láká. Bohužel k němu nemám dostatečný vzdělání, ale tak se vzdělávám aspoň takhle zvenku. Čeká mě v sobotu moderace přímého přenosu Světlo pro světlušku s Kovim, na co se taky moc těším, je to taková zvláštní pro mě oblast. Ty to říkáš tak rozpačitě, že ti do toho vstupuju, Verunko, a ty už to přece dělala, loni. No nedělala právě. Že to vlastně bylo zrušeno. Já jsem, ono to zrušeno nebylo, ale já jsem upadla do karantény. My jsme se spolu o tom bavili v momentě, kdy ještě jsem se na to chystala a pak mě prostě situace kolem koronaviru uvrhla do karantény, prostě neměla jsem výsledek PCR testu, tím pádem jsem nemohla, setkala jsem se s někým pozitivním a nemohla jsem prostě jít na ten večer. Takže zase vlastně odložená premiéra. Opět si ve stejném stavu. Ano, opět jsem ve stejném nevyzkoušeném stavu moderátorském mé premiéry, takže s velkou, obrovskou pokorou, absolutně bez ambice v tom jakkoliv pokračovat, do toho vstupuju. No, potom nás čeká premiéra v listopadu filmu Přání Ježíškovi, to už je vlastně relativně za chvilku. Potom v prosinci premiéra pohádky Tajemství stané Bambitky 2, což mám taky velkou radost, protože i tu jedničku mám moc ráda. Moje krásné setkání tam s Ondrou Vetchym a s báječnou partou. No a Mamánek? Mamánka jsme teď dotočili, Prince Mamánka, ano. To je taky kouzelná pohádka, zase úplně jinak jako barevně. Je točená na podzim, je taková jako temnější, ale to nechci, aby znělo nějak spíš jako hlubší ještě. Je to prostě zase úplně nějaká jiná barva. Myslím si, že u nás mezi pohádkama taková moc není. Je to něco fakt výjimečného. I tím, že to celý vytvořil a režíruje, hraje a produkuje v tom Honzík Budař. No, tak na to jsem taky moc zvědavá, jak dopadne. Točil to úžasný Honza Malíř s Olinkou Špátovou. To bylo taky krásné setkání s výjimečnýma lidma na tom place. Točili jsme v lesích, hlubokých lesích, v krásných oborách, kam normálně není přístup. Lesy České republiky nás tam pustili. Takže pro tu ekologickou duši krásné. Úplně, já jsem zjistila, že si fakt často scénáře vybírám podle toho, jestli se budou točit venku někde v přírodě, jako třeba Hvězdy nad hlavou. To pro mě byl taky jeden z důvodů, proč jsem do toho šla. Protože pro mě být v ateliéru je prostě něco vlastně strašně jako náročné. To rozdýchat, ten vzduch tam zavřený, než být v tom světle i třeba s nějakýma těžkýma podmínkama, jako zima a podobně, tak být prostě v tom denním rytmu venku na vzduchu, to mě strašně baví. No. No a ještě na jaře by měl mít premiéru film Vyšehrad, kde jsem taky hrála. To je přece nádhera. Je to nádhera. To jsou opravdu Kristova léta, ale v tom nejbožtějším slova smyslu. Ano, je to krásná sklizeň nějaká pracovní. Já myslím, že jak si nakousat lehonko tu ekologii, tak nebudeme jmenovat samozřejmě značku nebo firmu, to nebudeme, ale sledovala jsem na internetu, ty jsi byla patronka jedné takové akce, která se ekologií zabývá. Já tím musím jako vyseknout poklonu v tom, že ani tuto věc, jako jsou sociální sítě, si nenechala jen tak ledabyle stranou. Ty si opravdu jela za těmi lidmi, kteří se účastnili, teď ať už to byli, já nevím, výherci nebo ti, kteří ten produkt, projekt propagovali, že opravdu jsi jako schopná aktivně tu věc udělat a dotáhnout dokonce i na takové platformě, jako je sociální síť, kde známe lidi i povrchní a jen tak se všechno upraví. Tak vlastně jenom to nemá otázku. Já to chci poděkovat, že takhle opravdově k tomu přistupuješ. Já ti moc děkuju, že to takhle vnímáš. Mně to takhle dává smysl. Mě by to jinak nebavilo. Prostě jako než to dělat povrchně, tak to radši nedělat vůbec. To je prostě ztráta času. Pak jako proč? Tak jako a kvůli penězům, no tak prostě. Teď se momentálně nemám špatně, takže prostě dělat něco jenom proto, jako že se to hodí, tak to fakt ne. Takže když už tak a mít tu příležitost setkat se s těma lidma, s těma místama, s těma stavbama ekologickýma, šáhnout si na to, prostě co víc tady v tom životě máme, než ty věci zažívat, že víc jako není, tak mě to baví. Mě baví, když rozhovor má tečku od našeho hosta. Tahle je krásná. Verunko, děkuji, že jsi byl naším hostem. Ať se ti ve všem daří, co děláš. A pokud vím, tak se budeme vídat na Stardance. Tam budeš mít takový zákulisní jako vstup na těch sociálních sítích. Je to tak? Ano, budeme s Matoušem moderovat streamy s Vypadnuvšími na Stardance. Tak se moc těším. A těším se na tebe, Teresko, jsi báječná. Děkuji ti. Jedině Veronika u nás na dvojce. Veronika Kekubařová. Krásný den. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.